Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a vítám vás všechny u nového videa. Než se vrhnu do Metabarona, tak pár organizačních věcí, jak jste si asi všimli, tak nový videa na tomhle kanále teďka moc nepřibývají. Bohužel nemám na natáčení vůbec čas, zhruba před rokem jsem začal podnikat a moje pozornost teď prostě směřuje k marketingu, k facebookové reklamě a k věcem, kterými vydělávají a kterými zaplatí nájem, což bubliny bohužel nejsou. Takže chtěl bych tady držet jednou za měsíc až dva ty superhrdinské novinky, který vás baví, který baví i mě, ale jinak bych vás odkázal hlavně na můj Instagram Lenny Rhodes, odkaz případně najdete v popisku, kde jsem momentálně jako nejaktivnější. Cvaknout storyčko nebo vyfotit komiks knížku a napsat k tomu v pár odstavcích nějaký můj názor, to ještě zvládám, ale bohužel už nemůžu věnovat 2-3 hodiny tomu, že si tvořím osnovu scénáře, natáčím, stříhám to, dělám k tomu grafiku a tak dále a tak dále. Teda, abyste věděli, co se děje, neříkám, že bubliny končí, furt by tady měly být aspoň ty superhrdinské novinky a třeba i ještě něco dalšího uvidím podle nálady a času, ale pravidelný týdenní, dvoutýdenní obsah bohužel nečekejte. Takže fakt běžte a sledujte mě na Instagramu. Organizační věci máme a teď už hurá na Metabarona. Podle názvu je jasný, že tohle vychází z kultovní kasty Metabaronů a zároveň je to další střípek do takového toho inkalovského vesmíru Alejandra Chodorovského. Nicméně nebojte, pokud by vás to moje dnešní povídání zaujalo a nic jste z Inkalverza nečetli, tak tímhle klidně můžete začít. Nejsou tam žádné jako velké návaznosti a všechno, co potřebujete vědět, vám ta knížka vysvětlí. Metabaron je relativně nová sérka, ve světě teprve vychází, v téhleté knížce jsou první 4 díly a celkem by jich měla mít 8, ale nevíme, myslím, že ve světě jich je zatím 6. Je rozdělena na 2 příběhy, každý z nich má na starosti jiný kreslíř, k tomu se dostanu. A co je důležitý, tak scénář tady nepsal úplně samotnej Chodorovský, ale Jerry Frisson. On vycházel z jeho povídek, z jeho nějakých concept artů, tak jako to spolu konzultovali, ale o komiksovou adaptaci se postaral právě on. Jde to na tom místě vidět, protože jsou tady takový ty Chodorovskýho brutalitky a ty přímočarejší věci, ale není v tom úplně taková ta jeho metafyzika a takový to nímrání se vnitru postav. Je to spíš takový ten přímočarejší Chodo a záleží, jestli vám ta rovina vyhovuje. Hlavním hrdinou obou příběhů je poslední Metabaron, což je geneticky upravená bytost, nejmocnější válečník v celé galaxii. Všichni z něho mají naprostý bobky. Proti němu stojí technocírkev a technopapež, což je jeho pravý opak, to je obrovská hora sádla. V souboji jeden na jednoho by neměl nejmenší šanci, ale má moc, je to papež. Že? Ovládá hromadu planet a je to hrozný hajzlík, není to žádný jako příjemný otec František, ale technopapež tady korumpuje, mučí, zabíjí, lusknutím prsty nechá vyhladit celou planetu, protože může, a lidi jsou pro něho prostě jenom suroviny k tomu, aby měl větší moc a větší prachy. No a Metabaron nám na začátku prvního příběhu udělá něco, co mu trošku jako podsuchá jeho ekonomický zájmy a tak přemýšlí, jak by ho mohl zlikvidovat. Jako blesk čistého nebe se na scéně objevuje Wilhelm Sto. Ten impozantní týpek, který má kovový obrovský končetiny, je to legendární válečník, který má respekt svého mužstva, v životě neprohrál jedinou bitvu. Ale podobně jak ten papež, je to morálně docela svině, a je to sadistický parchant, který si libuje jako v mučení a mrzačení. A jeho úkol je jednoduchý, že jo, vyřešit problém s Metabaronem. A já jsem se po tomhle úvodním settingu těšil fakt jako na parádní rubačku. Doufal jsem třeba něco, jako když se u Jasona Aarona rubal Punisher s Bullseyem. To se bohužel nestalo, ten příběh se stočí směrem, který bych úplně nečekal. A to je vlastně první věc, kterou musím na Metabaronovi pochválit. Že když ty scénáře jsou relativně přímočarý, jo, tady máme Metabarona, tady máme Wilhelma Stovku, nějak si to kucí mezi sebou pořešte,
tak ta zápletka několikrát uhne z té nalajnované cestičky, začne řešit něco úplně jiného a líbí se mně, jak ten Frisson pracuje s tím čtenářovým očekáváním. Vy už si myslíte, že se bude dít tohle a najednou ne, najednou je to všechno jinak. To se v té knížce stalo několikrát a tohle oceňuji. Je to skvělý stívko, krásně se tady ukazuje taková ta zdegenerovaná tvář galaxie, byť nedosahuje to úplně takových těch perverzních levelů jako před Inkalem, tam to byl extrém. Tady dojde taky na nějaký jako hnusný věci a krutosti, ale jejich efekt na mě moc nepůsobil a přemýšlel jsem proč a myslím si, že český trh už je docela jako přechodovaný. Jo, Alejandro Chodorovský prostě prodává, všichni to ví a ročně od něho vyjdou 3-4 komiksy. Že jo, ty kultovky už máme za sebou, takže teďka vychází ty novější věci a tam už on se podle mě snaží hlavně šokovat tou svou brutalitou, že jo, když jste četli Královskou krev nebo Papeže ukrutního, že jo, tak tam se mučí, tam se trhají končetiny a dělají se tam jako ošklivé věci. A já už to u něho beru tak jako fakt. A když jsem četl Metabarona, tak jsem jenom čekal, kdy tyhle věci přijdou a už jsem se tak odfajfkoval, OK, tak tady tomuhle urval ruky, tady vytrhl dítě z dělohy, fajn, čím mě šokuješ příště, kámo. Jo, že už to není, jako když jsem četl Borgiu a byla tam ta scéna s těma přirozeníma, ať nespoiluju, myslím, že všichni víte, co jste to četli, tak si to furt pamatuju, protože to bylo něco novýho, neokoukanýho a Jodorovský mě tím jako zaskočil nepřipraveného. Teďka fakt jako vím, že to v těch komiksech má a jak té Evropy tady vychází furt jako relativně málo, tak jsem na to hodně, nebo Stifáren tady celkově vychází, že hrozně málo, tak jsem jako na to zvyklej a nemá to podle mě ten efekt, jaký by to mít mohlo. To je jenom odbočka, ale zase pokud chodem začínáte, tak se připravte, že některé ty scény nejsou nic pro slabší povahy. A není jich zrovna málo, ten první příběh se v tom vyhýbá. Potom přijde druhý příběh, to je spíš už takové výpravnější dobrodružství, kde se nám zase hraje o osud celé galaxie. Je i trošku víc filozofičtější, že se tady Metabaron obrací ke svému odkazu, ke svému nitru, přemýšlí, jak by měl naložit se svým životem, jak by měl naložit s odkazem toho svého rodu, jestli pokračovat v nějaké té tradici a do toho, že se navazuje na ty události z předchozího dílu, všechno se řítí do krize a musíme nějak konat. A je otázka, jestli vůbec chceme konat, jestli je vesmír něco, co stojí za záchranu. Bavilo mě to, ale tady už mi přišlo, že ten příběh je hrozně moc roztáhlej a Frisson má strašně moc potřebu vysvětlovat. Nevím, jestli neviděl jsem tu původní povídku, ale hrozně moc se tu podle mě nadužívaly vyprávěcí rámečky a některé ty pasáže byly na čtení docela těžkopádný. Ale furt je to jako z hlediska scifárny dobrá věc, furt mě bavila, furt jsem zvědavý, jak to bude pokračovat a hnedka bych skočil po dalším dílu, na který se teda musím počkat. Takže Metabaron po stránce scénáře, hele, za mě kvalitní stívko, byť na původní kastu Metabaronu se úplně nechytá. A furt bych vám řekl, že i když tohle je třeba jako moderně zkreslený, tak pokud jste nečetli tu původní kastu, běžte do ní, tam je Chodov úplně jako v maximální formě a to za mě pořád zůstává jedna z jeho nejlepších věcí. Jsou tu skvělý postavy, je tu dost té brutality, která občas vás má šokovat, ale občas jenom podtrhuje to, jaká ta postava zrovna je a i když jsou zápletky relativně jednoduchý, tak se pořád ubírají směry, které byste od nich úplně nečekali. Takže tady za mě jako spokojenost a kvalitnější věc v rámci toho Inkalverza. Pojďme na kresbu, tady si zaslouží zmínit oba kreslíři, protože každý k tomu přistupuje úplně jinak. První příběh dělá Valentin Secher, který, já jsem si k němu za ty dvě alba úplně nedokázal najít cestu. On kreslí hodně fotorealistickým stylem a ta jeho kresba je technicky dokonalá. Já mu jako nemám co vytknout. Místy to fakt vypadá jako překreslený fotky, nebo jako kdybych se koukal na nějaký jako zapauzovaný cutscény z videoher, je to takhle jako krásný, ale já mám raději, když ten komiks se nestydí za to, že je komiks a přitom hýří trošku barvičkama, tady jsou ty odstíny hodně temný, kam technicky dokonalý, ale nemělo to pro mě tu duši, nedokázalo mě to úplně vtáhnout, ale to je čistě můj problém, jako nemůžu mu říct, hele, tady ti ujel a na tom je,
Ne, on se na tom fakt jako dává dost záležet. Druhý příběh je pak diametrálně odlišný, ten dělal Nico Henrichon, který ho můžete znát z posledního Doktora Strange, tam jsem ho vychvaloval a tady je rovněž dokonalej. Mnohem víc na mě z toho stávaly ty emoce a taková ta radost z toho vesmíru, i když jako radost, oni se tady furt dějí jako ošklivý věci, ale mnohem víc mě to jako vtáhlo do děje. Nico Henrichon prokresluje každý panel, když tam máte vesmírný bitvy několika lodí, tak tam vidíte všechny střely, všechny nevím, technický detaily těch plavidel. Prostě tenhle člověk je magor, říkal jsem to i na tom Strangeovi, že ho je jako pro Marvel škoda, že tam, kde ostatní mají, jako dají postavu a za ní fláknou nějaký jednobarevný pozadí, tak on se tam vykresluje s baráčkama, s okýnkama a ze vším a tady v těch vesmírných kulisách to má taky. A je to super, takže oba kreslíři jsou výteční, Chodorovský si fakt jako může vybírat, kdo s ním bude spolupracovat, protože má jméno. To je k Metavaronovi všechno, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar!